Moji milí, přijměte opět pozvání k zamyšlení do pražské akademické farnosti kostela Nejsvětějšího Salvátora. Minulou neděli jsme rozjímali o Ježíšově slově Já jsem dveře. Řekli jsme si, dveře to je otevřený prázdný prostor, průchod k něčemu dalšímu. V dnešním evangeliu Ježíš říká něco velmi podobného. Kdo vidí mne, vidí Otce. Ježíš, jak řekl jeden teolog v 60. letech minulého století, je okno, kterým vidíme Boha při díle. Na začátku všech teologických traktátů a všech úvah o Bohu by mělo být velkým písmem napsáno: Bůh je neproniknutelné tajemství. Největší hřích dějin teologie a kázání církve je představa, že je tak lehké mluvit o Bohu. Tato lehkomyslnost laciné zbožnosti otevřela prostor pro nepřeberné množství naivních, komických, ale i perverzních a jedovatých představ o Bohu. Patologické obrazy Boha týraly svědomí lidí a rozněcovaly i kruté války. Největší katolický teolog 20. století Karl Rahner řekl důležitou a úlevnou větu: Bůh, jak si ho asi představuje 60 až 80% lidí, naštěstí neexistuje. Měli bychom být věčni ateistickým kritikům náboženství, jako byl Feuerbach, Nietzsche, Marx či Freud, že ukázali, že patologické představy Boha jsou jen lidské projekce. Škoda jen, že většina z těchto myslitelů poznala právě jen ty patologické představy a žádné jiné. Kritický ateismus, na rozdíl od dogmatického ateismu, může být také ancilla teologie, může být užitečnou pomocí naší víře v zápasu proti jejímu skutečnému nepříteli, kterým není ateismus, nýbrž modloslužba, idolatrie, pověrčivost. Mnohý ateismus není odmítnutím Boha, nýbrž odmítnutím určitého druhu teismu, určitých lidských představ o Bohu, které si odmítnutí zasluhují. Carl Gustav Jung řekl na adresu teologů, kteří tak velmi familiárně mluvili o Bohu: co pak si neuvědomují, že o Bohu ze své vlastní moci víme asi tolik, kolik housenka o britském muzeu? Ano, i celá přirozená teologie by byla jen jakousi intelektuální hrou se skleněnými perlami, kdybychom zapomněli to, co nás naučila takzvaná negativní teologie. Cokoliv řekneme o Bohu, má jen metaforický, anebo připusťme se scholastiky, analogický charakter. Je to obraz, podobenství, na nejvýš prst ukazující na měsíc, který si nesmíme plést s měsícem jako takovým. Fundamentalismus, tato nemoc víry, primitivní doslovné chápání náboženských odpovědí, nechápe právě tuto bytostnou, symbolickou a metaforickou povahu náboženského jazyka, že ukazuje do hloubky, nad sebe a za sebe. Mnohokrát jsme si to řekli, Bibli je možné buď brát doslova, anebo vážně. Vážně, to znamená nespokojit se s prvoplánovým, povrchním čtením, v němž si vždycky do textu promítáme své vlastní představy. Nýbrž v tichu kontemplace a v úsilí vážného studia máme naslouchat textu v jeho hloubce. I první vatikánský koncil v 19. století, když proti biblickému fundamentalismu na jedné straně a pocitovému náboženství, fideismu, na straně druhé definoval, že je v možnostech lidského rozumu dojít cestou uvažování o stvořené přírodě k přesvědčení o existenci stvořitele, tím nijak nespochybnil hloubku tajemství Boha jako takového, božího života. Už jeden koncil ve středověku definoval důležitou pravdu víry. Bůh je zároveň podobný i nepodobný svému stvoření
a ta nepodobnost mnohonásobně převyšuje tu podobnost. Teprve když v celé hloubce přijmeme toto poznání o nemožnosti našeho poznávání toho, kým je Bůh sám o sobě a co to znamená, že Bůh jest, co znamená být v případě Boha, můžeme snad pochopit velikost toho, co nám říká dnešní evangelium. I když Bůh zůstává tajemstvím, otvírá nám cestu k sobě. Ježíšovo lidství je Božím sebezdělením, slovem, které nám Bůh dává, jímž se sděluje a sdílí, slovem, které už nikdy nevezme zpět. Ježíšovo lidství je dveřmi, jímž vcházíme do oblaku Božího tajemství. Ježíšovo lidství je oknem, kterým vidíme Boha při díle. Ale je tu ještě jedna podstatná věc. Řekli jsme si už minulou neděli, že Ježíšovo lidství je otevřené nejenom směrem k Bohu, a také směrem k nám lidem. Ježíš přibírá do svého já i mnohé další, především své nejmenší bratry a sestry. Cokoliv jste jim učinili, mě jste učinili. Přibírá do svého já i nás, své učedníky, nakolik budeme jedno mezi sebou, budeme zajedno i s ním. O to se modlil Ježíš při poslední večeři, ať jsou navzájem jedno, abych já byl v nich, jako ty, Otče, si ve mně, abych já byl v nich. Myslím, že jedno velké boží poučení, které bychom si měli vzít z doby pandemie, je naléhavá výzva k prohloubení ekumenického úsilí. Prožili jsme, jak často zdůrazňuje papež František, ekuménu utrpení, jak rány lidského pronásledování křesťanů ve světě, tak utrpení způsobené pandemií si nevybírá, nerespektuje hranice mezi křesťany a mezi lidmi vůbec. I naše láska, solidarita a vědomí přináležitosti by konečně mohly povalit hranice, které jsme si během dějin mezi sebou vystavěli. Šíření nakažlivých nemocí je jednou stinnou stránkou globalizace, toho nezadržitelného procesu mnohostranného propojení našeho světa. Na tyto nakažlivé nemoci však nesmíme odpovědět šířením ještě zhoubnějších nákaz nacionalismu, populismu, fundamentalismu, stavěním zdí a uzavíráním se do ghet náboženských, národnostních, státních či kulturních. Jsem přesvědčen, že Boží výzvou této doby je usilovat o globalizaci soucitu a solidarity, snažit se proměnit nezadržitelný proces globalizace, proces komunikace a empatie. Je to ohromný a náročný úkol. V těchto týdnech jsem se věnoval opětovnému studiu teologům, jejichž díla vznikla ze zkušeností světových katastrof, zejména zkušeností válek. Jedním z nich byl velký jezuitský teolog a přírodovědec Pierre Teilhard de Chardin, který uprostřed obětavé služby raněným v největších bitvách první světové války prožil hluboký mystický zážitek. Krajní utrpení slévá lidi na obou stranách fronty. Oheň utrpení stravuje rozdělující zdi a vytváří jednotu, která je stavebním kamenem budoucího sjednocení, které nám zaslíbeno bude omega kosmických dějin ve vesmírném Kristu. Teilhard byl jedním z prvních proroků globalizace, nazývali planetarizace. Byl přesvědčen, že rozhodující krok ve vývoji vesmíru se děje právě v této fázi kosmických dějin, která už není nesena jen anonymními silami vývoje hmoty, nýbrž předpokládá svobodné ano, sílu lásky, která je podle jeho slov tou jedinou silou, která sjednocuje, aniž by ničila.
a byl zároveň přesvědčen, že právě křesťané mají být předními nositeli tohoto svobodného, aktivního přisvědčení procesu sjednocení, aby byl nakonec Bůh všechno ve všem. Dnes vidíme, že proces globalizace je ambivalentní, nese v sobě velké přísliby i veliká nebezpečí. Úkolem církve, oné polní nemocnice, jak o ní často hovoříme v duchu papeže Františka, dalšího velkého duchovního syna svatého Ignáce, je také rozvíjet umění duchovního rozlišování, tváří v tvář k procesu globalizace, stejně jako dalším rysům našeho světa, který se před našima očima proměňuje, nesmíme ani všechno nekriticky přijímat, ani paušálně zavrhovat. Svatý Ignác nám dává užitečnou radu. Odvrhněte to, co ve vás působí strach, sklíčenost, hněv a smutek. Držte se toho, co do vaší duše přináší pokoj, radost, odvahu a svobodu. Varujte se falešných apokalyptických proroků zkázy. Važme si těch, kteří posilují víru, lásku a naději. Amen. Sestry a bratři, modleme se ke Kristu, který je alfa i omega naší dějin i dramatického příběhu celého stvoření, a prosme ho, Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za tvou církev, aby dokázala lidem otvírat oči pro krásu Božího stvoření a posilovala naše odhodlání bránit přírodu před ničivou mocí člověka. Pane, smiluj se. Prosíme tě, aby lidé slyšeli osvobozující poselství papeže Františka, aby milovali Boha ve všech věcech, aby chránili Boží stvoření a aby z církve učinili místo uzdravování. Pane, smiluj se. Prosíme tě za filozofii a teologii, za vědce i umělce, aby dokázali lidem otvírat smysl pro krásu, hloubku, velikost stvoření, aby vnášeli do tohoto světa naději. Pane, smiluj se. Prosíme tě, abys dal své církvi velké prorocké myslitele, kteří budou přinášet vize inspirující a posilující. Pane, smiluj se. Prosíme tě za skutečnou jednotu mezi křesťany, za to, abychom měli odvahu konečně zbořit ty všechny hranice, které jsme si v dějinách jedni proti druhým postavili. Prosíme tě, abys nám dal srdce, které touží po skutečné jednotě. Pane, smiluj se. Prosíme tě za tento svět, v kterém se šíří choroby, v kterém se šíří také nenávist, lež a násilí, aby se v něm o to více šířila láska, soucit a porozumění. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny oběti násilí i oběti pandémie. Prosíme tě, abys dal nemocným zdraví, abys dal vyděšeným klid a smutným radost. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny, kdo hledají Boha, aby ho nacházeli ve všech věcech. Pane, smiluj se. A zakončeme všechny tyto prosby modlitbou, kterou nás naučil náš Pán. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen.